Zdravím lidi, bubajáci, mám u sebe nového videa. V dnešním videu to bude trošku netradiční videjko, protože se chci podívat sami na nový update v Fortniteu. A tady ten update, protože tak zajímavý, že o něm točím video. Já většinou o updatech netočím na tady ten kanál už vůbec videa, ale dneska mi to přesvědčilo, že bych se na to chtěl sám podívat, protože ve hře bude strašně moc novinek, o kterých ještě ani videí spíš nevíte, protože Fortnite servery momentálně nefungují, jo. Každopádně, co je v tady tom updateu tak zajímavý, že už já o něm teďka dopředu vím, o tom updateu, co tam bude a tak. Já jsem tam sledoval sociální sítě uživatelů. Hypex, jo, což je leaker ve Fortniteu, má i YouTube kanál, jo, tady víte, co všechno má. A on nám tady dává vždycky při nějakým updateu takhle novinky. Třeba například zde máme novinku, že do hry přibudou nové exotické zbraně, Explosive Assault Rifle. Tady to například by mělo střílet kolem sebe nějaký kulky, které budou vybuchovat. Nevím, co přesně by to mělo být, ale asi Explosive Assault Rifle. Asi to bude tady to, jo. Myslím si, že to bude tady to, bude to prostě střílet taky explozivní kulky, že když to vystřílí, tak to rovnou vybouchne, předpokládám, jo, tak by to mělo podle mě fungovat, nechci to slibovat na 1000%, ale takový můj tip. Další je Breacher Shotgun, která okamžitě ničí stavby. Zajímá mě, jestli stavby i postavený, nebo jenom třeba ty, co začínáte stavit, ale pokud to je na všechny stavby, tak to funguje jako vlastně heavy sniperka a řekl bych, že tohle to je extrémně broken. A kdybyste nevěděli, jaká to je shotguna, je to tady ta shotguna, tady ta heavy shotguna, jo, nečekaně, to heavy shotguna, proto bude ničit všechny buildy instantně. To je dobrý update, zajímavý, něco kdo vidět, je to dobrý narašování, ale zajímá mě, jestli to bude mít více nábojů nebo pouze jeden, jo. Protože jsem nábojů, nebo kolik má heavy shotgun, je docela dost, nebo pět, takže představ, že můžete zničit pět struktur, je docela broken, musel by tam být asi nějaký cooldown. Další shotgun je Accelerant Shotgun, která vám zvyšuje movement speed a rychlost střelby, hned jak poškozíte nepřátelé, prostě takže když střílíte do nepřátel, tak vlastně já se říct, že jste rychlejší a rychleji vám to střílí, je to vlastně tak taktikálka, jo. Vypadá to hustě, jsem rád, že konečně máme nový exotický zbraně, bože, tohle to je věc, na kterou jsem se těšil strašně dlouho. Jak další věc je Run and Gun SMG a vlastně máte Slap Juice efekt a reload, když běžíte při tom rychlejším sprintu, jo, tom parkourovém sprintu. Což je zajímavá věc zase. Já osobně nic takového bych ve hře ocenil už kdysi, takže jsem mám velkou radost. Nevím, jestli zrovna u SMGčka to je lepší. Možná shotgun by právě byla lepší, ale tak napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Potom samozřejmě tady ještě jedno SMGčko. Já jako nevím, jestli to bude tajisto nebo tajisto, ale typu, že jedno se jistě, myslím, že ta P90 by měla mít údajně Zero Point Dash efekt, což znamená něco jako je ten perk nebo něco jako bylo v té sezóně 5 chapter 2, když jste prostě mohli skákat, jo, skrze ten. To je docela zajímavost, to je docela dost zajímavý, každopádně. Potom další, co by měla přijít do hry, je biomový eventy. Není tady nějaký další info ohledně toho, ale podle Hypexe, jako já bych se tomu dobal věřit, je, že to budou zase jistý tornáda, blesky, jo, možná, já nevím, co by tam všechno mohlo být, ale typu už něco takového, takže tak, to je zajímavá věc. Fortnite přidal ten tady novou grafiku novýho kapitána Ameriky, takže to možná může znamenat, že bude nová kolaborace právě. Bylo by to zajímavý, nechci zase říkat, že tak bude na 100%, je to tady pouze napsané od Hypexe. Jo, je to zajímavý, uvidíme, mě to až tak nebere. Každopádně další dost důležitá věc, která jakoby může být pro vás repetitivní, jo, každopádně pro mě to je další zajímavost, to je, že Fortnite unvoltnul, což jsme nás znova přidal do hry, zbraně jako je P90, double pistolky, na to jsem se fakt těšil, naposledy byly už dávno ve hře, heavy pistolku, nebo Deagle tady ten, heavy sniperku, to je tady to, boom sniper exotic, ty voho, nevím, jestli to ta exotická sniperka, nebo jestli to bude prostě jako nová rarita, jakože to vám to vypadá struhel, ale není to nějak dobrá shotgun, takže tohle bych klidně nechal jako normální loot. Hop Rock Dual Release Exotic, tohle je zajímavá věc, ovšem s tím bude úplně stejný problém, jako máme s tou momentálně exotickou shotgunou, že se s tím bude dát lítat po mapě, i když ne, nemělo by se s tím lítat po mapě, protože vlastně už nemáme tu exotickou shotgun, OK, takže to vlastně všechno vysvětluje. Konečně budeme mít dobrý loot, jakoby, konečně tady spousty, mnohem více lootu, to je paráda. Škoda, že to jsou starý zbraně, mohli přidat něco nového na ten způsob, ale hele, já si stěžovat nebudu, lepší než nic. Save the World Pack a FNCS skiny in-game. Tohle to je teda Save the World nový skin a tady to je nový FNCS. To je upřímně nevypadá špatně, ale je to takový repetitivní skin, vypadá jako ten Prisoner Jonesy, takže tak, jo. A sebe zase stát 800 V-Bucksů, maximálně 1200. Novej Axion skin in-game. Tyjovka, nejsem nadšený z takovéhle skinu, ale určitě nevypadá špatně, jo, ale nejsem nadšený z takovéhle skinu, takže já je neberu. Tady nový augmenty, tohle je zajímavost, jo, každopádně nový augmenty jsou Keymaster, který vám garantuje dva klíče na otevření holočestek, to je zajímavá věc, čekal jsem na něco takového. Další perk je Last Shots a to znamená, že poslední dvě kulky z tvého magazínu v pistolce dávají extra damage, nebo bonusový damage, což je zajímavý, proč ne, jo. Další je Exotic Grab Back, jo, dostanete
dostanete random exotickou zbraň. Super věc, ty nový exotiky zní fakt dobře, takže tohle je perfektní. Sniper surplus, což znamená, že dostanete do sniperky jeden náboj navíc. Nevím, jestli sniperky budou mít tři náboje nebo jeden náboj, ale heavy sniperky měly kdysi jeden náboj, takže předpokládám, že budou dva náboje. Těžko říct, uvidíte asi ve hře. Já tady nechci kecat nějaký blbosti. Určitě perky dost zajímavý. Jsem rád, že konečně updateujou, jsem rád, že jich máme víc a víc. Jo, to stejně by se dalo říct i o těch zbraních, které přidávají. Bohužel jediné, co mě na tom tak zklamalo, je to, že tyhle zbraně jsou prostě vlastně zbraně z trédničky, jo. Potom tady máte nový obrázky nebo skinů, nebo já nevím, bandíček v item shopu. Osobně tohle se nějak nebere, jo, takže vám to takhle jenom ukážu, protože někoho by to třeba mohlo zajímat. Jo, tady vidíte ten FNCS backlink k tomuhle skinu. Jo, Jonesy skin z chapter 1. OK, jo, tady máte asi nějaký bandíčko. No, jako co k tomu říct. Novej free most wanted umbrella. Těžko říct, jak tady ten glider se získává, každopádně vypadá zajímavě. Vypadá stylově, fakt pěkně. A líbí se mi, že to je styl glideru z chapter 1. Není to žádný novej chapter 2, chapter 3 glider, je to prostě fakt OG, nebo vypadá minimálně jako OG glider, ale je to prostě ve skutečnosti glider z chapter 4. Řekl bych, že to bude mít něco společného s tím FNCS možná. Trošku mi to tak připomíná barevně to ten skin, ale nechci říkat blbosti, jo. Je to jenom možný, jenom se to tak domnívám, ale asi to je blbost, jo. Tak jo. Nějaké nové skiny. Tak tenhle ten skin třeba není úplně můj oblíbený, ale nevypadá špatně, na rovinu je docela v chillu, tak něco nového to je, takže proč ne? Tajista holka vypadá zajímavě, vypadá to jako kombo k tajistomu týpkovi, nebo ne? Těžko říct, ale vypadá zajímavě, jako záleží, kolik bude stát, ale možná bych zvažoval koupě. Jo, tohle to ta vypadá hodně zajímavě. To je tak jediný, co k tomu můžu říct. A vypadá to, že tohle to možná je i k tomu glideru teoreticky. Každopádně ještě tady máme, OK, tak tady se ten FNCS skin, ten už jsme viděli. Marvel a Star Wars bundly, jo, zase budou nejspíš v shopu teďko někdy, takže super. Nové loading screeny, OK, tenhle ten loading screen vypadáš skvěle. Jediný, co na tom mrzí, je, že tady je spousty sněhu a neměli jsme zasněženou mapu, ale tak proč ne? Jinak tady vidíme raketomet, ty máme ve hře, jo, dual ty pistolky, to taky vidíme. Tady nějaká taška, možná, že to bude nějaký LTM-ko, bych řekl, anebo taky ne. Možná, že ano, možná, že to bude nějaký nový LTM. Jo, možná, že nám přijde hodně nový LTMko. Tady máme ještě další. Jo, hej, to bude nějaký nový mod, kámo. To bude nový mod určitě. Tohle se vypadá pěkně. Ty krás, to se krásně povedlo. Tohle je nádherný. Tady vidíme letadla. Škoda, že letadla nejsou ta ve hře. To bych jenom tak chtěl zmínit, že škoda toho, ale. Proč ne? Fajn, tady vidíme, co vidíme. Tohle je nějaký ten skin za levely nebo starter spec skin, teď nevím přesně, nechci kecat blbosti, ale tohle je už takový mid starter spec. Novej Galaxy Knight level up. OK, hej, reálně tenhle skin vypadá strašně podobně tomu, který jsme viděli tady nahoře. A nevím, jestli náhodou není to stejný, kámo. Jako trošku se obávám, protože ty skiny fakt vypadají hodně totožně, jo, když se pojáte. Fakt to vypadá hodně totožně, no. Ale je možný, to nejsou ty dva stejný skiny. Je to, tím je to možná rozdílný, ale já v tom tam nevím moc, jaký je rozdíl v ten moment. Dobrá, máme nový lobíčko. Tyjovka, hele, proč ne? To vypadá dobře. Vypadá to docela dobře. A pěkně to vypadá hlavně. To vypadá dobře, s tímhle souhlasím, proč ne? Nový lobíčko se hodí. Tenhle ten gold Bloody skin je úplně zdarma. Připomíná mi trošku z season 4, chapter 2, ten skin, jak se mohl převtělovat, když někoho zabil, jo, když se mohli měnit, ale je to jenom asi trošku těma barva na zákon, nebo to díky tady z té lepce, jo. Tady jste do 28.2.2023 máte šanci získat tady ten skin, tady ten backbling, předpokládám, a ještě tomu je ten i ten glider, takže tak, jinak jo, přesně, to někdo dal, tak mi to přijde hodně, hodně podobný, no, jakože fakt hodně podobný, no. Je to takový reskin, bych řekl. No, ale proč ne? Proč ne? Jo, tady vidíte, že Most Wanted update bude dneska, jo, a tady máte k tomu nějaký ten, a to má být něco na podobný princip jako GTA 5. Lester. Fajn. Jo, OK. No a tohle to už je tak nějak všechno. Jo, tohle to už je tak nějak všechno. Bych řekl, že za mě docela slušný nával updateů. Uvidíme, jestli ještě něco přibude. Každopádně v story bohužel Fortnite stále nejde, takže jsem si nemohl zahrát hru, takže já mám aspoň takhle v pozadí nějakou starší moji Fortnite hru a já s vámi loučím. Mějte se pěkně, čau.